Ahoj děti, probíráme stranu označenou J4 a nyní se pustíme do druhého cvičení. Tak pojďte na to, přečtěte mi zadání. Říkej a přečti sloupce. Takže budeme říkat a vlastně současně číst, co je tady na obrázcích. Tak pojďme na to společně. Prohlédněte obrázek a čteme. Les. Prohlédněte obrázek a čteme. Los. Druhý sloupec. Sůl. Toho jablíčka je jenom půl. Toto zvíře se jmenuje pes. Tady je bezpečnostní pás. A tento chlapec se jmenuje Tom. A tenhle Sam. Výborně. Takže nyní přerušte video a celé cvičení ještě přečtěte samostatně. Vraťte se, budeme ještě procvičovat. Držím vám palce, ať vám to jde. Děkuji. Tak nyní, jak jste četli, tak jdeme na to. Čtěte. Les najednou. Los. Sůl. Půl. Pes. Pás. Tom. Sam. Výborně. No a celé cvičení si ještě přečteme malými písmeny. Tak, taky se je učíme. Tak to vyzkoušíme, ale pozor, nebudeme číst sloupce, ale budeme číst řádky. Můžete si to tady kontrolovat v druhém cvičení. Tak jdeme na to. Les. Sůl. Pes. Tom. Druhý řádek. Los. Půl. Pás. Sam. Výborně. Takže i druhé cvičení máme probrané.